Jsou lidi. Každý z vás dává svému psovi nějaké pamlsky. Většinou jsou to piškoty, že? Víte, proč je lepší dávat sušené maso než piškoty? V piškotech je všude cukr. A i když ho tam dávají málo, stejně ten pes z toho může dostat cukrovku. Přečtu si složení. Pšeničná mouka, kukuřičná mouka, vejce, 8%, cukr, uhličitan, vápenatý. To je celé složení. Hlavně, že je tam cukr, že? To je sušené maso. Sušené maso se dává hlavně při výcviku a z toho názvu už se ví, že to prostě je jenom sušené maso. Nic se tam nepřidává a to víte jenom prostě, protože je masožravec. A taky, co se týká toho výcviku. Když máte piškoty a dáte to za odměnu, tak on to dlouho žvejká a musíte počkat tak dlouho, než se pan pes uráčí, nebo paní Fena, než se uráčí to dožvíkat. Ale když je to sušené maso, ulomíte jenom kousek a pes to žvíká na celou minutu. To bylo asi všechno. A čau.